Ty jo. Palivo dá se zapálit tím čímkoliv, takže tento malinký tank nám prakticky teďka zapálí tuto haldu a pár hasičů se tady bude snažit nějakým způsobem uhasit. Takže nyní vidíte opravdu, že tento model funguje. Takže my děkujeme perfektní ukázku plamenometu německého tanku Panzer 3, Panzer 3. Nyní přijíždí zásahové hasičské vozidlo Cisterna CAS 30, Scania. Tento model je dělaný přesně, přesná kopie sboru hasičů profesionálních ze Sokolova. Jako druhý model byl, vidíte na něm nápis Spot, je to speciální požární tank na podvozku T-55. Teď vidíte, je to stroj německý, podvozek, je německý tank, vrch je dělaný od hasičské firmy z Německa. Jinak tento tank oficiálně nepouští proud vody, ale vepředu má dvojitou hlaveň, je to takzvaný IFEX systém a to je pulzní střela. Jedná se o to, že do každého tohoto těla se napustí 10 litrů vody a obrovským tlakem 300 atmosfér je tato voda vystřelena. Takže je to jakoby vodní střela, není to vodní proud a to hašení je velice efektivní. Vzadu na zadní části tohoto tanku ještě vidíte dva navijáky. Vodní jsou dvě takové stříbrné trubky, to jsou pistole. To je IFEX 3000 na 1 litr výstřelu, který se dá vytáhnout ten naviják do vzdálenosti asi 60 metrů a po těchto 60 metrech dá se z každého tohoto jednotlivého navijáku vystřelit jedna rána během asi 10 vteřin, kdy se znova naplní ta střela přímo, která je potom vystřelená tím obrovským tlakem. Takže my děkujeme a během chviličky chtěl bych poprosit modeláře velký
Já jsem měl nějaký záběr, jo. Jak tady prošel okolo mě. Víš, jako... Ne, on ho vytáhne. Nyní vidíte ukázku, bohužel jeden tank se nám rozbil, ten kolega, druhý tank je to vyhraný a vytáhnul to. Jak to zabasil?
Já, jestli bych vás diváci mohl poprosit, jestli se přesuneme tady k těm osobním autům a uvidíte otázku offroadového řízení. Děkuji. Je to tank je třírychlostní dopředu, jedna rychlost dozadu. Až skončí hasická ukázka, tak potom uvidíte velkou ukázku těchto velkých tanků. Uvidíte, fokuje to docela slušně. A ta ukázka bude probíhat tam za vámi u těch bílých patníků v tom omezeném prostoru, tak tam mají udělanou mostovou překážku, respektive most, pak tam je tankový okop, průjezd s žlabem, takže tam pak uvidíte, co s těmito tanky se dá vyvádět. Poprosím hasiče ke svým strojům. Tak, nyní pod mostem nám projíždí tank. Ten tank je zajímavý tím, že je... Máme to dobít na akce. Se dostali příkazem. Ty jo, to tady budeš do večera. Za každou furu sopka, no tak mě to je jedno. Hele, první fura, hele, jede. Já jsem jenom půlka, ale. 81.